V sobotu 23. března pořádal oddíl sportovní gymnastiky i 40. ročník Mezinárodního memoriálu Antonína Součka a Petra Petrželi ve sportovní gymnastice žáků s vloženými finálovými závody 15. ročníku memoriálu Michaela Zajíčka v Prostných, 12. ročníku memoriálu Jana Klementa na Kruzích a o pohár Petra Petrželi na Hrazdě. Po slavnostním nástupu a pozdravu hostů memoriálu, mezi nimiž nechyběla manželka Petra Petrželi Drahomíra s dcerou Janou a synem Martinem, se 18 týmů vrhlo do cvičení v Prostných, Kruzích, Přeskoku, Bradlech, Hrazdě a Koni na Šíř. Domácí borci to však v těžké konkurenci předních českých a moravských týmů neměli vůbec jednoduché. Jak jste spokojený se svými svěřenci? No, já bych začal trošku ze široka. Máme 40. ročník. Máme 18 družstev jako účastníků závodu, 55 jednotlivců. Z toho z těch 55 jednotlivců byli naši dva závodníci. Musím to rozdělit zase na dvě kategorie, protože závodil Jirka Hurka, který už je vyspělý závodník a věřím, že dnešní závod, protože ho cvičil opravdu velice pěkně, pro něj dopadne dobře. Druhým závodníkem byl Pavel Friš, který začíná na těch závodech, ale ukázal velkou snahu, takže taky velká spokojenost s jeho výkonem. Má před sebou prostě perspektivu ten chlapec. Takže za náš oddíl si myslím, že závod se nám povedl. No a uvidíme v celkových výsledcích, jak se to odrazí. Jaká je spokojenost s celkovým závodem? Jaký jsou výsledky ostatních účastníků? No, na výsledky si teď chvilku počkáme, nechtěl bych nikoho typovat, ale závod byl jako vždy velice organizačně pečlivě připravený, za to patří poděkování všem členům oddílu sportovní gymnastiky, návštěvnost pěkná, zahraniční účastníci, prostě je vidět, že laťka, která byla nasazena tomuto závodu, se drží a já chci věřit, že to bude i do budoucna pořád takhle pokračovat. Je to prostě krásné se dívat na chlapce, kteří se dokážou tady vymáčknout a udělají to nejlepší, co se v tréninku naučili. To už se tak často nevidí a já chci věřit, že prostě půjdeme tou cestou dál a dál. Jak již řekl trenér domácích Jiří Kříž, bučovičtí gymnasté se mezi konkurenci nestratili. V týmech skončili na 7. místě, což ve složení dvou sportovců je pěkný výkon. Pavel Frič sice skončil ve druhé půli závodního pole, ale jako začínající gymnasta toho má jistě mnoho před sebou. V jednotlivcích pak Jiří Hůrka skončil 7. s necelou ztrátou 1,5 bodu na 3. místo. Na medaili v celkovém hodnocení sice nedosáhl, ale vše si pak vynahradil na Hrazdě a Kruzích, kde skončil 2. Do gymnastických bojů zasáhl i letos vnuk Petra Petrželi, Jan. Ten však z důvodu zranění musel vynechat některá nářadí. Přesto ve cvičení na Hrazdě se probojoval mezi 8 nejlepších. Thank you.
Thank you.
Zároveň 4. Stop. Thank you.
Thank you.
Sokol Brno 1.
Milan Jaroš Sokol z Lína. Pod vedením trenéra Jurího Jezlučky. Jak tedy celkové hodnocení dopadlo? V družstech zvítězila TJ Sokol Zlín A se ziskem 131,6 bodu, na druhém místě skončil tým Kladna A se 130,5 bodu, třetí pak KSG Moravská Slávia Brno A se stejným poměrem bodu jako Kladno. Domácí Bučovice skončili sedmé se ziskem 126,85 bodu. V jednotlivcích vyhrál Milan Jaroš z TJ Sokol Zlín A se 67,95 bodu, druhý Marek Šik z Kladna A se 66 body a třetí David Šindelka z Moravské Slávie Brno A s 65,95 bodu. Domácí Jiří Hůrka skončil sedmý, Pavel Frič 42. V 15. ročníku memoriálu Michaela Zajíčka v Prostných zvítězil David Šindelka z Moravské Slávie, druhý byl Marek Šik z Kladna a třetí Samuel Špacír ze Sokola Brno 1A. Ve cvičení na kruzích 12. ročníku memoriálu Jana Klementa první místo obsadil Milan Jaroš z TJ Sokol Zlín, druhý skončil Jiří Hůrka z domácího Sokola Bučovice a třetí David Šindelka z Moravské Slávie. Pohár Petra Petrželi ve cvičení na Hrazdě získal Milan Jaroš ze Zlína, druhý skončil bučovický Jiří Hůrka a třetí Matěj Šmolík z Kladna. Byli i oceněni nejúspěšnější trenéři týmu, nejmladší závodník memoriálu a nejúspěšnější bučovický gymnasta.